do Krákorej zprávu zlověstnou. Je při smyslech tvůj kníže? Vratislav? Kněz Pavel. Co kněz Pavel? Mluv! Kněz Pavel nařídil, by ulehl. Lze prý se nejhoršího obávat. Kdo u něj bdí? Dnem nocí ulože na modlitbách dlí matka jeho, kněžna Ludmila. A rovněž kněžici se střídají. Tak? Děkuji ti. Vyřiď Ludmile, že za chvíli se hodlám podívat ke svému choti sama. Jediná, že mluvit s ním si přeji. Bez svědků. To sotva se ti, Drahomíro, podaří. To starost má, je ty dbej rozkazu. Tam v předsíni zbor žreců uvidíš. Řekni jim, že k jich vyslyšení teď jsem hotova. Jak paní poroučíš? Čas blíží se, kdy bude potřeba si vyrvat z duše všechny rozpaky. Všech ohledů se zbavit bojácných a zapřít ženy měkkou povahu. Jen dál, přátelé. Mluvte upřímně, co vedlo vás ze stínu kazína na posvátného Vyšehradu práh. Jste němí? Oči vaše sklopené? Vy jediní jste zbyli z průvodu, jenž se mnou vyšel z drahé vlasti mé. A vzpomeňte, čím sobě byli jsme. Žel, kněžno, byli. Ale nejsme víc. Já cítím trpkost této výčitky. Však co je moc, ví, kdo jí podléhá, ač chtěl by vzdorovat. No. Mluvte již. Jdem žádat mnoho, ale musíme. Chci slyšet všechno, co si žádáte. Když kážeš tedy, může paní slyš. O, propust nás v náš domov na zpátek. Zde, kněžno, hyneme. Lid země tvé, novému bohu staví oltáře. A my jen zdříme starých bohů pád. Kam pohlédneš teď kolem, všude ční jen osudné to kříže znamení. A křesťan uráží nás, posmívá se nám. A kácí sochy bohů prastaré. A v svatých hájích řádí sekerou. Tvá tchýně Ludmila se na nás mstí. Nás ze svatyní dávných vyhání. A stvrzí, nadělat chce kláštery. O, propust nás v náš domov naspátek. Hrad Kazín. Navěky nám tebou dán. Už není náš. Jsme pětní vyhnanci. O, propust nás, náš domov naspátek. Teď zůstaňte. Že Kazín vzali vám? Což nedobytný jest? Teď úkol váš. Jej získati a staré víry hrad a útočiště vybudovat v něm. Tak obklopím se vámi, přátelé. Vy od nynějška mou jste družinou. Chci veřejně se vámi honosit. Zřím klidně budoucnosti vstříc. Teď boj je heslo moje. Sen můj. A můj dech. Co tento truchlivý zvuk? Příšerný? Snad Vratislav? O, věční bohové. Je mrtev. Kníže český Vratislav. Již skonal, Drahomíro, manžel tvůj. Teď k dobru země jednat nutno jest. A pro mých dětí lepší budoucnost. Při vážnosti té chvíle, dcero má, tě žádám. Propusť aspoň na chvíli svých přátel neobvyklou družinu. Chci sama mluvit s tebou. Bez svědků. Ne. Nikoli a nikdy. Nikdy ne. Když chceš, mluv před nimi a nechceš-li,
Jdi, odkud přišlas. Jdi si k mrtvole, pro kterou nyní pokrytecky lkáš. Neb živého, když jste mi vyrvali též mrtvolu, si vemte nádavkem. Co nerozvážně řekla ústa tvá, jsem přeslechla a zapomenout chci. Však vážné, důvěrné jsou otázky, v níž otrun této země běží a rovněž o Vratislava vůli poslední již objasnit chci tobě ve svědku. Však Vratislava vůli poslední má slyšet s něm. Tam svědků trochu víc, než tato malá hrstka přátel mých. S něm uslyší? Však nechtěj, vinou tvou by slyšel víc, než bylo by ti vhod. Mě všecko vhod, co pravdou před bohy. Jen opakovat musím přání své a prosbu svou. Neb zájmy synů tvých, tvá vlastní krev se hlásí o slovo. Pojď, promluvíme spolu důvěrně. Jsem přichystána slyšet nejhorší. A vím, že nepromluví Vratislav, jak smýšlel zdráv. Leč kníže churavý, kterému kněží zbor a přátel houf, dal slova v ústa řeči neschopná. Týž kněží zbor jenž hlídal jeho práh, by vlastní žena nepřestoupla jej, než dokona. To byla práce tvá, si najít cestu k prahu komnaty, kde umíral tvůj manžel ubohý. Ty jsi k jeho srdci cestu nenašla po všechna léta, co byl mužem tvým. Ty přišla si mi závěť objasnit. Mluv, chci slyšet to vzácné poselství. Jsi podrážděna. Nejsi přístupná tak slova brát, jak v skutku myslím je. Stůj! Vrať se zpět. Teď závěť řekneš hned. A přestaneš si se mnou zahrávat. Já pouze chtěla šetřit tvůj bol. Na příhodnější chvíli odložit, co zprvu nutným zdálo se mi být. Dost řečnění. Co vzkazuje mi choť? I na smrtelném loži Vratislav byl prospěchu své říše pamětliv. A stejně, jak o zbožnou duši svou, též pečoval o země budoucnost. On zvažoval tvé dobré vlastnosti, kterými tebe obdařil náš pán. Tvou sílu, statečnost a odvahu, která, když snese úzdu skáznění, ti štěstí lidu sloužit dovolí. Však jeho mysl zbožnou, pokornou, tvá okázalá přízeň zděsila k těm cizím bohům, modlám pohanským. I vyslovil pak takto vůli svou. Má říši kníže Václav vládnouti, co zákonitý otcův nástupce. Než překročí však dospělosti rok, má vrchní správa země vložena být v ruku mou. O věční bohové, nejstůjte při nás. Však poslyš, dcero má, jsem stará už a dávno tíže dnů nechýlí k hrobu. Já se rozhodla, jsem ochotna ti vládu postoupit, když odřekneš se lásky k pohanství, když mého náboženství kořeny do srdce svého necháš prorůsti. O věční bohové, teď stůjte při nás. Leč kdybys měla vzdor svůj dětinský na zákon povýšit, jsem hotova, ač zbytek let mých pánů náleží jej věnovatí blahu národa. A potom ty bys, dcero, musela si vybrat kazín nebo jiný hrad, bys vdovství svoje v klidu trávila a žíti mohla podle vůle své svým představám, svým divným snům. Jak velkolepou pro mne budoucnost ty otvíráš. A s jakou ochotou. Ta
tak dána tě na milost, nemilost a vlády zbavena. Mám hynouti na Kazíně snad? Z něhož vyštvala jsi mé přátele? Ne. Takovou hanbu jsem nečekala. Podlost takovou. Ty na svých bludech tvrdošíně lpíš. Tak poslyš tedy konec závěti. Jak vychovány budou děti tvé, tak bude jednou národ nešťastný anebo šťastný. Proto Vratislav tak poručil své vůli poslední, že vychování obou synů tvých od jeho úmrtí až v zletilost mně bude svěřeno, by na stolec té země křesťanské zas křesťan set. O věční bohové, testujte při nás. A proto, až pohřební obřady se ukončí, já vezmu syny tvé a na Tetín je k sobě zavezu, kde Pavel kněz jim bude učitelem. Tak možná napsáno je v závěti. Však této země starý obyčej, jejíž nezrušíš ty, ani ten tvůj Bůh, ve věcech vlády vyhrazuje vždy jen sněmu rozhodnutí poslední. Tam rozhodne se, čí je koruna, čí děti a kdo má je vychovat. A sněmu výroku, o paní má, i vůle tvá se musí podrobit. Moje korona. Co kněžno víc ti k srdci přirostlo? Mé děti jsou má pravá koruna. Však neříkáš tím moje jediná. Jak odpovědět? Děti? Koruna? Co bez mých dětí je mi koruna? A bez koruny, co mi děti jsou? Já v každém ohledu jsem ubohá. Co dělat mám? Já jednal za tebe. Teď může přijít třeba celý sněm a pronést slavně tvrdý rozsudek, že děti máš se navždy odříci. Že vychová je Pavel s Ludmilou. Tak mluv už, co jsi udělal? Já, kněžno, vojsko Palhojovi dal. Ten dobil Kazín zpět. To dobrá zvěst. Sám udeřil on na hrad v půlnoci. Tam byla pouze malá posádka a před Jitrem byl Kazín opět náš. Tam dal jsem včera odvést kněžice. Co? Kněžice? Tam v bezpečí je máš. Teď klidně čekej, s něm co rozhodne. Ty děti máš, kdo chce, ať hledá je. Bez vůle mé si jednal ukvapeně. Čin spasí nás, ne vratké obavy. Věř, chvěju se víc než o žití své. Moc lásky k dětem cítím, vlčici, jak rovna zvedá se v mých útrobách. Po krvi toužít z toho, jenž ruku by drze vstál na ty skvosty mé. O, paní mocná, tebe poslušen jsem dostavil se na sněm ochotně. Na rozkaz tvůj se zvedne rukama. Meč, který držím, držíš v ruce ty. Co mohu rozkazovat, Raclave? Já nevím, zdali právo měla jsem tě vyburcovat z tvé samoty. Vím, příliš tobě nepřál Vratislav pro víru tvou. A jeho vdova teď o pomoc prosí jménem dětí svých. Přec neprostam, kde můžeš poroučet.
či lépe pros bych cítil povinnost, když k tobě mám. Tvým jménem volá zem a lidu mého budoucnost. Štít ubohé ty hodláš poskytnout? Ta dnešní volba, paní, rozhodne o záchraně neb zmaru národa. Jak šťastný jsem, že smím v tom podíl mít. To, kníže, když k starým bohům láska tvé vede kroky, kéž tě jejich moc provází v boji. Sněm už začíná. Mě dovol jít. Vidíš, paní má, že v dobré ruce vložil kormidlo tvé lodi sluha tvůj. Lid ten je náš a kmet župany si Raclav ochočí. Já větruši se chvěju. Nač ten strach? Buď řekne s něm, že děti tvými jsou i s vládou celou, nebo korunu ti ponechá, však vezme syny tvé, jak Vratislava vůle poslední prý rozkázala. Věř, že žezlo tvé ti z ruky nikdo, paní, nevyrve. Já žena sama stojím za sebe. A dětí svých si matka uhájí. Kdo při mně stojíš? Vzhůru na Kazín. Zavřete bránu! Spustíte řetězy a mosty vzhůru! Kde jsou děti mé? To Boleslave naše matka je. Pojď, Václave, jí vstříc! Jsme děti spaseni! Už vaše jsem a vaše zůstanu! Má drahá matko, dobře, že jsi tu! Mé děti! Drahé děti z mužilost! Náměstci kněze Pavla v patách jsou. Už od Vyšehradu se ženou za námi. Zde před Kazínem unikli jsme jim. Nás budou obléhat! Však mými jste. Ty mlčíš, Václave? Nač bude boj? A matko, pověz, kde je naše bába? Což nemáš mne? Či právě v chvíli té, kdy našla jsem vás, jste mi ztraceny? Ne, matko má. O, Boleslave můj. Ale po létech svým opět mohu zvát své celé štěstí. Což nelze v klidu by srovnalo se vše. Nač tento boj? Nač prolévání krve? Matko, řekni nám, proč od mrtvého těla otcova jste násilím nás vlekli na Kazín? To všecko stalo se jen z lásky k vám. Bych klidně aspoň jednu noc vás mohla na svá prsa přivinout. Vám říci, čím mi jste. Vám ukázat, že hotova jsem vyzvat nebe zem. I zásvětí v boji pro vás, děti mé. Bůh boje, tyto něžné výjevy se nehodí, má kněžno vznešená. Do zadních komnat odveď kněžice. Tam zůstat mohou spolu v bezpečí, než odrazíme útok zběsilců. Má pravdu, Větruš. Pojďte, děti mé. To zábava je pro vás nevhodná. Má matko, já bych rád stál na valech, kde šípů lijavec je nejhustší. Ach, bratře. Stiš se, Boleslave můj. V tvé řeči krev svých dědů poznávám. Však poslechni. Už jděte, děti mé. Pojď modlit se, by rychle. Bez krve se skončil tento zápas nešťastný. A kněžno, odpust svému otroku. Zlý vítr boje a v nebezpečí jsme tebe uvrhli. Ne ty, můj osud. Co platno? Prodat se, neb zápasit. Já nevzdám se svých práv. Pak tiše jen a klidně musím všechno snášeti. Co přijde ještě? Poslyš, Větruši? Já s dětmi byla zase po létech. Já byla matkou teď. A jak tě potěšili kněžici? Ach,
Co může matka říci o dětech? Jsou její děti. V tom je všechno už. Však jinak může kněžna posoudit. Ta hrůza, že já nesmím cítit ji jen jako matka. V tom je celá kletba má. Pro děti zapomínáš vyšší cíl, jenž stále má se vznášet nad tebou. Slyš, Perun volá. Ozbroj srdce své a síly silná k svému úkolu, pak vschop se z mdlo, heb jinak zahyneš. Jsme ztraceni, jsme všichni ztraceni. Co šílíš, pohoj? My na hradbách se byli jako lvy a mezi tím vedlejší branku, kdo si prolomil. Jsme všichni ztraceni. Však nepřítel, nás nesmí najít strachy schvácené. Chce klidně očekávat osud svůj. Chci sama beze zbraně tady stát, až Pavel vítěz vejde v tuto síň a bozy vědí. Čelo neskloní. Kde Drahomíra je? Přikaž kněžně! Já čekám Pavla? Hradslav přichází. Já čekám zhoubu a zřím spasení. Jak vetřelec jsem vnikl na kazín, však doufám, kněžno, že mi odpustíš. Mě bozy přivádějí v pravý čas. Dík nebesům, ty jsi se mnou, Raclave. A já jsem nesklamala v tobě přece. Jsem při právu, jak vždycky, paní má. Sněm rozsoudil by, tobě patřila tu zemi vláda. Pod tou podmínkou, že vydáš syny kněžně Ludmile na vychování do jejich plnoletosti. Mám věřit uším svým? Tak jednáš ty? Co řekl s něm je svaté před všemi. Jsem jeho posel, jeho vyslanec. Kněz Pavel z vlastní vůle na svůj vrub se tebe obléhat jel v hradě tom, chtěl moci vynutit, co právo je. A v tebe skládala jsem naděje. Já musel rozhodnout vše ve spěchu. A chtěje předejít těm svárům domácím, jež hrozili. Své vojsko sebral jsem a vidíš, kněžno, přispěchal jsem včas. Neustoupil hned Pavel ochotně. Kdo neustoupil, zbyt byl na hradbách. Jak vítěz stojím zde a vůle s němu jen zní v ústech mých. Teď rozvaž pečlivě, co hodláš činit. Vydej děti své a korunu vem, ještě náleží. Já chtěla podat ruku příteli a vyslance jen vidím před sebou. Tak z hrůzy do hrůzy se propadám. Ty musíš povolit, neb jinak s něm i vládu vydá v ruce Ludmily, o které víš, jak přeje Jindřichu. Vlast káže, matka musí ustoupit. Mám děti své, teď sotva získané. Zas vydat starého? Ne, nikdy ne! Mám lhostejně se dívat, nečině, jak bohy staré rvou jim ze srdcí, jak v mladé duše jed jim kapají, jed pokrytectví, bázeň před Němci? Ne, než bych děti knězi Pavlovi, než vydala bych děti Ludmile, já zavraždím je! Pěs tě přemáhá! Stůj! Zadrž, stůj! Jim strážcem jsem teď já. Já za ně ručím sněmu, národu. Už nejsou více jisti kněžici v tvých rukou zde. A proto, kdybych měl i celou tíhu hněvu tvého nést, jsem hotov. Rychle, starý větruši, ty veď mě do komnaty kněžiců. Jak? Vzít mi děti? Já mám vidět, jak přes práh, kde jsem sladkou chvilku jen být směla matkou, vlečou děti mé. Po odříkání dlouhém, bolestném, když přišel zázrak slastí mateřských, to všechno zmizí zas. Dost, na koně a ku tetínu cestou nejkratší. Kdo vládne tady? Matko, kněžnou si. Nás vezou k bábě. Stůjte, děti mé. A rozhodněte sami, pícho má, kde pravé místo vaší lásce kyne. Zda na mém srdci nebo v okovech, jež chystá pro vás tento únosce. Já plním výhradně svou povinnost. Pust, kníže zlický, vydej kněžice.
Tak malí nejsou, aby rozeznat už nemohli, kde jejich místo je. Slyš, Václave i Boleslave, s něm chce míti mír a v zemi pořádek. A vrátím-li vás v náruč Ludmily, tak stichne každý rozbroj krvavý. Boj vražedný hned míru ustoupí. Pak vládnout bude kněžna, matka vaše, a lásku svou vám stejně zachová. Jak otáleti ještě můžete? Hle, náruč lásky se vám otvírá. Jste děti mé. Vás láska vrací mě. Však matko, s něm? Ne, pusť nás na Tetín. Co s něm usoudil? Nyní skutkem jest. Dík vzdejme bohům. Ukončen je boj. Vy odcházíte přece. Bohové. Mám vládu této země v rukou svých. Kde sílu vzít, když všem neopouští? O, děti moje, děti, děti mé. Hovozdů těchto k mému kazínu jsem pozvala tě k schůzce, Radslave, ač s bolestí si trpkou vzpomínám, že vyrval si mi děti z náruče. Tím korunu jsem tobě zachránil. A na tvou vděčnost spíše právo mám, než na výčitky, kněžno vznešená. Ty říkáš vděk? Čím jsem ti povinna? Tu vládu, kterou držím v rukou svých, jsem dobila si velkou obětí. Tou ztrátou dětí. V prázdném srdci mém, když na vděk můj si děláš nároky, pak velmi bloudíš. Velmi, příteli. Když šťastným zval jsem sebe, paní má, že mohl jsem pomoc tobě nabídnout. A i hned zase si ji odepřel. Já učinil jen, co si žádal s něm. Ty jsi nedokázal rozbít předsudek, jejíž zákonem ne vůlí s němu zveš. S něm pouhým štítem byl tvé slabosti. A právem místo meče šermoval jsi. Měl jsi zmocnit se Pavla ve Třelce. Měl jsi Ludmily mě zbavit jakkoliv. Měl jsi v náručí mi vložit děti mé, pak mohl si o vděčnosti hovořit. Zda dobře rozumím. Za drahou cenu bys své přízně prodávala vzácný květ. Vše ještě vykonat je čas. Jen nemít strach. Na práci kata já se nehodím. Já ochoten byl pomáhat ti vždy. Jen v mezích zákona. Co uražená pýcha z tebe promlouvá. Tu panskou píchu znám. Vše musí jít dle vůle vaší. Znám vás, pánové. Má kníže jméno míti vládu vy. A mezi sebou stále na štíru se potíráte jako v dětské hře. Na kousku země, který zvete svým, jste vladaři, že sám německý král je maličký v svých přáních proti vám. Je možné vládnout v zemi takové? O zrada, kněžno! Co stalo se? Zrada! Mluv! Zde na tom pergamenu kněžno má. Zde prodává zem českou Ludmila. Však nejen zem. I tebe s kněžicí, trůn, Prahu.
ba i starý Vyšehrad za babku Jindřichovi ptáčníku. Ty světruši snad zešílel. Tak samačti. My chytli vyslance i s tímto vzácným jeli poselstvím. To je zjevná zrada. Prodat celou zem? Za voli. Stříbro. Koupit babský mír? Toť hodno báby jako Ludmila. Chce uznat Jindřichovu nadvládu. Chce křesťanskou zem vrhnout k jeho nohám. Chce po vše časy býti ochotna svým vojskem, stády, statky, stříbrem též mu pomáhat, kde bude potřeba. A všecko to za jednu malou věc. By moci zbavil mne, kdy v její dlaň té země vložil vládu pro ten čas, než schopen trůnu by se Václav stal. Mám předvést ony vzácné vyslance? Jsou spoutáni už. Chceš je vyslechnout? Nač řeči tu. Zde činů potřebí. O této věci hodlám ještě dnes se dorozumět s kněžnou Ludmilou. Buď ona nebo já. Zbraň sama vnutila mi v ruce mé. Já nedám prodat vlast a děti své, svou vládu. Na koně! Vpřed na Tetín! Co za jaci? Jsou tvými větruši! Jsou kořist tvá! Na Kazíně dost studna hluboká! By schladili v ní prudkou žízeň svou chtít vyjednávat s nepřítelem Čech! A nevyslechneš je? A před svou tvář je nedáš povolat? V tvář zrady hledět nechci. Na tom dost! Že v zbabělosti chabí obličej jsem dívala se víc, než potřebí. Jen s něm smí kněžno měnit vžité zákony. Na Kazíně dost studna hluboká. A nyní na koně. A k Tetínu. Co pravila? Jak zněla slova ta? Já v zbabělosti chabý obličej jsem dívala se víc než potřeby. Tu urážku, tu nezapomenu. Mlč, dětské srdce, ty jsi ji milovalo, leč přelud to byl, klam a šílení. Jak upřímná je. Panstvo zničit chce a jeho pádem zvětšit ti svou moc. Ach, osud této země ubohé, v dvou žen se zmítá rukou. Jedna chce zem prodat nepříteli, druhá zas chce vládnout podle choutek svých. V prach zašlapati výkvět národa. Ne! Tomu třeba přítrž učinit. Já svolám s něm a vznesu otázku, zda možno vládu nechat v rukou těch, již se němu usnesení nedbají. Jdu svolat s něm. Snad kněžno nešťastná, ten tento vlády tvé je poslední. Chraň, pane, českou zem. Tu kostel otevřen. Já prosím za chotě, za syna v hrobě, za vnuky. Mně říkali, že dlouho do noci se k Bohu svému modlívá. Za Drahomíru a říšnou snahu svou. Jastivný stěny chrám oblévá. Od jedné lampy, jež tam svítí uprostřed, to být nemůže. Což pravda přec, že světicí jest, jaký zovelit. Dost dlouho jsem se zdálky dívala, jak spupně bořila ta divoška, co předci zavedli. Můj bořivoj, co stavěl Spytihněv, co Vratislav. S něm nesvolala ani jedenkrát.
Soud sama konala, bez rady kmetů. A jakým tvrdým, krutým způsobem. Však zradit chtěla zem. To dostačí. Mě prodat, zhanobit, to ještě víc. Leč poslední čin její korunu dal skutkům jejím. Bůh nám zpomazí. Mě vzala děti, to hřích největší. Zde sama v zemi svojí na ráně, vydána Němci v plen, kdy se mu zalíbí, se postavila za své krajany, jim proti Němcům pomáhá, bez vůle s němu, bez souhlasu panstva. A Jindřich, podroby v Silutice, se s vojskem valí k nám. On v záminku vzal bezuzné si v Čechách pohanství. U hranic stojí. Já mu vyšla vstříc. Je to má povinnost. Pryč s Ludmilou. Jsem rozhodnuta. Odsouzena jest. Já z kraje propasti, nad níž se chvěje zem má nešťastná, chci odtrhnout ji, bude-li Bůh chtít. Chci s mírčím slovem, vhodným jednáním a míru podmínkami ochočit hlad toho dravce Jindřicha. Jdu! Bozi velcí, veďte ruku mou. Zde, na Tetíně, vzácný, pozdní host. Na stromu říše již chci zbudovat, je schnělé ovoce. Buď vítána. Znáš tento list? A víš, co psáno v něm? Jak přišel v ruce tvé? Prst bohů nezříš v tom? To zrada jest. Ji soudit jdu a trestat. Touto díkou zde. Krev za muže, jež si mi vyrvala. Krev za děti, jež si mi ukradla. Krev jménem země, kterou zradila. Buď věčný soudce v hrozném hněvu svém víc schovývavý, nežli byla ty. Já tobě, Drahomíro, odpouštím. Kež ti není jednou k tíži přičteno. Už stalo se. A nyní, kde ten mým? Nož, zatáhněte bránu řetězy. Noc blíží se. Kéž Bůh bdí nad námi. Kde jsou mé děti, knězi? Ty jsi jich učitel. Co váháš? Veď mne k ním. Tak pozdě přijelas nás navštívit? Kde jsou mí syni? Já se tebe ptám a bezbázně. Kde kněžna je? Mluv, kde je Ludmila? Před Bohem svým. Jdi za ní modlit se. O hrůza. Mrtva. Velká světice. O hrůza. Ty jsi vraždila. Mlč, otroku, a veď mne k synům mým. Lid zburcuju. Teď si mým zajatcem. V zvon udeřte a bijte na poplach. Svým dětem sama cestu najdu si. Své děti tady na Tetíně nenajdeš. Šli k Jindřichovi s naším poselstvím. Mé děti! Běda, co jsem
odvoláš? Co pravil s knězi hrozný? Děti mé, ty nešli s poselstvím, jsou na hradě. V svých lůžkách dýší šťastně mládím svým. Teď prosím, veď mne k ním neodvolej, co lhal si tady v kruté drzosti. Já nelžu nikdy. Ráno odešli. Na Kazíně dost studna hluboká. Já musím zpět. Já musím na Kazín. Než šílenstvím mě rozum skalí se. Ty nesmíš odsud. Jsi mým zajatcem. Já zajatcem. Tvým knězi zajatcem. Zmi je příliš malá, abych v prach tě rozšlápla, jak právě Ludmilu. Sto jezdců čeká dole ve mžiku, kdy bránu otevřou. Jdu k dětem svým. Děti, drahé děti, mám vás, mám. Jste živi, zdraví? Věčná nebesa, jak mohlo se to stát? O, matko má. Nás vysvobodil Bůh. Co vláda mi? Co život? Vy. Jen vy jste drahokami mojí koruny. Ba koruna má nejdražší. Co zkusila jsem? Skoro šílenství mi vrylo v mozek z páry. Jaký let od tetína to byl jsem na Kazín. Však teď jste moji. Jsem na srdce mé. Zde domov váš. Váš úkryt bezpečný, to slyší bozy. Nyní řetězy jste přikováni sem a žádná moc vás, poklady mé, neodtrhne již. O, děti mé. Slyšeli jste? O, jen neslyšte. Jsem na mé srdce jeho bušení, ať přehluší ten nářek pochmurný. Jste děti mé. Já rozkazuji vám. Já prosím vás. Já zapřísahám vás. Já zaklínám vás. Neslyšte ten zpěv. Ustupte stranou, všichni klekněte a hlavy obnažené do prachu. Znám ten hlas. O, bozi, znám jej, znám. Ten cizák děti chce vám matku brát. Ustupte stranou, všichni klekněte. My nesem na posvátný Vyšehrad věčnému spánku tělo Ludmily, již Drahomíra krutě zabila,
na tetíně, když dlela v modlitbách. On lže! Chce mi vyrvat i vás. Lže, on lže! Mlč, ženo zlá. Zde Máry postavme. Že nemá matko Pavel pravdu. Vidí, že ne. To hroznější sen, nežli předtím byl. Věř, na dně studny bylo by nám líp, než této hrůze tváří v tvář. Jen, Drahomíro, oči odvracej. To nepomůže. Nebesvěčný soud ti v patách jde. Jsi navždy prokleta. Lžeš, v hrdlo lžeš. Já nejsem prokleta. Mám lásku dětí svých, tu koupila jsem před raze. Tu mám. Tu nemáš už. Já dokážu, že mám. Jsem děti mé. Na srdce to jež pro vás, tlučejen. Do rukou těch jež pro vás vraždili. Vy nejdete? Vy váháte? O, posy! Já učinila pro vás vše. Čím byla ona vám? Ta, která leží tady na Marách, vlast zradila a podle prodat chtěla. Mě odcizila kdysi manžela a děti mé mi bídně ukradla. Ta, která leží tady na Marách, ta otců vašich staré náboženství, jak veteš, odhodila žebráckou. To příčin dost vyřknouti nad ní soud. To příčin dost bych hrdá stála zde, co žalobnice, ne co žalovaná. Mne děti zapírají pro můj čin, jimž spasila jsem vlast. Co zbývá mi? Své dílo dokonat. Být kněžnou. Matkou, když být nemohu. Už, Drahomíro, nevládneš. Je Václav naším knížetem. To vzpoura je. Dám svolat s ním. Já ukážu vám. S ním z vůle své jsem svolat dal. Neb svár, jenž hlodá v rodu knížecím, vydává zemi v šanc. Slyš s ním, úradek. Ty z vlády zbavena, neb bouřný čas, jenž hrozí vlasti těžkým zápasem, mír vyžaduje doma, paní má. Zde Václav, starší syn tvůj, usedne na stolec Přemyslův a bude vládnouti. Mír se sousedy kolem zajistí. Syn mladší Boleslav má v úděl vzít kraj Žírný na Labi. Ty na Tetín. Na sídlo vdov se paní odebéřeš hned. Neb cestou dostihla nás smutná zvěst, že Ludmilu si žití zbavila. V své pomstě, pane Zlický, maličký, jsi stejně, jak zbyl kdysi v lásce své. Však pohrdám tvou velkou milostí, již na Tetíně žít mi dopřáno. Já nechci žít vůbec. Díku sem! Ne, matko, vzpamatuj se, matko má, což není ještě míra naplněna. Trest z hůry není ještě vyčerpán. O, bratře, hleď, jak trpí ubohá. Vstaň, matko, schop se, půjdem společně. Já v úděl svůj, ty na Tetín. Jsa hlasem sněmu k vládě povolán, na mladá bedra beru břímě to,
v té naději, že bude se mnou Bůh. Mír žádá ze mě. Nuže, má se stát. Mír se sousedy a mír v otčině. Nad mrtvou kněžnou Ludmilou já přísahám, že vládnout chci jen láskou, pokojem.